Posloucháte podcast Made in Brno. Rozhovory o lidech a věcech, které hýbou Brnem a světem. Hezký den ahoj, vítám vás u dnešního dílu Made in Brno. Do toho dnešního dílu přijal pozvání Jan Pres, ředitel Moravské galerie Brno. Dozvíte se ve velmi zajímavém rozhovoru plány Moravské galerie a na co se můžete na to těšit. Užijte si díl. Jane, já vám děkuji, že jste přijal moje pozvání do Made in Brno. Vítejte. Dobrý den. Jo. Chtěla bych se vás na začátek zeptat obecně. Představte Moravskou galerii. Co je předmětem její činnosti? Tak Moravská galerie patří bez k těm největším institucím, které se zabývají uměním v České republice. A vždycky se říkalo, že je to ta druhá největší instituce. A, a já si samozřejmě a to asi zůstává a platí to, že po té Národní galerie je druhá největší. Ale určitě, co je tam důležité říct, tak je zajímavá právě v tom, co dělá a jakou má šíři záběru, protože jsme jedinou instituci, která se zabývá jak současným uměním, tak starým uměním, jak současným designem, tak užitým uměním. A v tom si myslím, že je určitá určitý prvenství a i právě ta zajímavost té naší činnosti. Mm -hmm. Vy zpravujete pět budov, které to jsou? Tak já to vezmu postupně od toho nejstaršího umění tak a i nejstarší budovy, tak je to místodržitelský palác, ve kterým prezentujeme expozici starého umění a užitého umění, ta se jmenuje Brno předměstí Vídně. A, a odsud vlastně ten návštěvník pak může jít do Pražákova paláce, který je na ulici Husova a tam se zabýváme moderním uměním a současným uměním, nebo může zajít do Mělecko-Průmyslového muzea, ve kterém chceme představit současný design a současnou módu. A, a ještě pak máme takové dvě speciální pracoviště otevřené pro veřejnost, a to je Jurkovičová vila kde se může seznámit s návštěvník s tvorbou Dušana Jurkoviče. Je to vila, kterou si sám on navrhl a ve které i krátkou dobu žil. A pak může zajít do, na Vysočinu do Brtnice, kde je rodný dům Josefa Hoffmana, který si ho taky předělal ke svému obrazu. A tyhle místa spravujeme. A teďka budujeme takový šestý místo, a tím je depozitář v Řečkovici, který bychom chtěli více otevřít veřejnosti. Kde v Řečkovici? To je bývalý areál ministerstva obrany, to znamená ti jako třeba naši rodičové to znají, že tam museli projít povinnou vojenskou docházkou. A je to takový neutěšený areál, který je už úplně na konci města Brna a my bychom rádi, aby to nebyly jenom nějaké uzavřené skladiště, ve kterým deponujeme ve kterým deponujeme umění, ale aby se to stalo takovým městotvorným prvkem, takže teďka plánujeme tam takové rozšíření, takovou extenzi o otevřený depozitář, ve kterém by se dali mohli konat i nějaké workshopy a bylo by to otevření návštěvníků. A současně bychom to chtěli i poličtit, protože hned vedle toho je LDNK a my vidíme, jak je to tak izolovaný ten areál, že si myslíme, že by to mělo fungovat víc jako takový, že by tam měl vzniknout nějaký parčík a nějaké lavičky a aby se to tak víc celý otevřelo veřejnosti. Jak jste daleko s přípravami? Tak s přípravami jsme relativně teďka daleko, protože se nám podařilo získat financování a v tuto chvíli projektujeme. A když se nám to všechno podaří, tak v příštím roce budeme stavět. Vy jste zmiňoval ještě umělecko-průmyslové muzeum, kde teď taky probíhá rekonstrukce. Co všechno se změní? A tak ta rekonstrukce není úplnou rekonstrukcí, je to spíš taková revitalizace, protože my jsme získali prostředky z Evropské unie a ty byly zejména určeny na to, abychom zlepšili uložení sbírkových předmětů a také zlepšili dostupnost umění. To znamená, je to takové jako vylepšování té technické infrastruktury, která za 20 let toho používání tak značně už zestádla. Takže jsme tam měli problém s udržováním klimatu, s nasvětlením exponátů, a tady tyhle technické vě, věci bychom měli prostřednictvím té dotace zlepšit, ale my jsme toho využili k takové jako totální změně koncepce, ke které, které jsme směřovali několik let a to, abychom proměnili to muzeum, které mělo velmi konzervativní náplň, protože to bylo, zde byly deponované sbírky užitého umění a výstavně to nebylo v minulosti vyprofilované, tak my jsme to opravdu zaměřili na Soudobé, na soudobý design. Uspořádali jsme tam úspěšné výstavy. Začali jsme výstavou Maxima Velčovského, takovou retrospektivní výstavou. Udělali jsme tam výstavy kmeny která se zabývala fenoménem 90. let, subkulturami. Pak jsme tam měli výstavu panelant Olgoj Chorchoj. Takže z toho jsme i vytvořili strategii do budoucna a zjistili jsme, že velmi málo český stát, prostřednictvím svých organizací, Dělá pro soudobí designéry, takže jsme se i rozhodli, že tady to téma bude, že se zaměříme na soudobý design a soudobou módu. Takže tohle je, čemu se chceme tam do budoucna věnovat a k tomu připravujeme teďka ty podmínky. To zní skvěle a měli byste teda otevřít s tímto konceptem? Když to bude všechno. Všechno bude. Bude Aha. v červnu letošního roku? Ne, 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 to bývávalo, bývávalo, když nebyl COVID. A tak, kdyby nebyl COVID a všechno šlo podle plánu, tak bychom otevřeli v, to čer, v tom červnu, ale my jsme to ze dvou důvodů posunuli. Jednak protože ještě potřebujeme získat nějaké kofinancování od státu a to má svoje vlastní podmínky. A tam ta administrativa nejde tak moc rychle. A, a druhá věc, že i kdybychom to hnali hlava na hlava a chtěli otevřít v tom červnu, tak by to asi nesklidilo ten typ úspěchu, který od toho otevření očekáváme, protože tam předpokládáme, že ty akce, ta akce nemůže být tak omezená, že i když si třeba zaměříte na nějaký VIP publikum, tak pořád jich budou stovky a to by v v těchto podmínkách nebylo možné zrealizovat. Takže jsme se rozhodli, že to otevřeme až v září. Takže 16. září, když to bude všechno dobře, tak Brno žije designem. Skvělé. Celkem do všech vašich budov Moravské galerie v roce 2020 zavítalo 67 tisíc a trošku návštěvníků. Aha. V roce 2019 bylo téměř 120 tisíc. A o rok dřív dokonce 130 tisíc. Jaká čísla očekáváte letos? Tak letos, a letos, letos to určitě nebudou, jako to budou nízké čísla, protože, protože galerie je zavřená od začátku, galerie zavřená od začátku roku a my jsme byli připraveni na predikovaný, otevřený, že když vlastně politici říkali, že, že na jaře se bude moc otevřít, tak my jsme připravili rozšíření expozice Brno předměstí Vídně takové jako, myslím, že jsem zační překvapení, že tam konečně uvidí návštěvníci ve stále expozici hlavu Medúzy. A měli jsme to naplánované na první duben, ale pořád nemáme otevřeno, takže předpokládáme, že to otevření těch stávajících výstav bude třeba během Měsíce, dvou měsíců, a potom ke v to září otevřeme to Umělecko průmyslové muzeum. Takže asi bude. Možná ta návštěvnost bude hezká v rámci těch měsíců, ale rozhodně za ten celý rok to bude mnohem nižší než v těch předcházejících letech. Hmm. Letos máte od začátku roku zavřeno. Letos máme zavřeno. No. Po celou tu dobu máme zavřeno, ale ta galerie nespí a, a snaží se. I k veřejnosti fungovat v tom online. Snažíme se dělat různé pořady, různé, různé, streamovat různé, různé workshopy, setkání s umělci. To znamená, jsme aktivní v tom online prostředí, ale tu fyzickou přítomnost tam prostě nemáme. To, co zmiňujete, jste nazvali Moravská galerie doma. Ano. A Vize tedy byla připravit nějaký online program. Nicméně nemáme si pod tím úplně představit, že by to byla virtuální prohlídka těch expozic? Ne, to my neděláme rádi a myslím si, že je to taky jako krok stranou těch, kteří to dělají, protože ty online prohlídky v tom slova smyslu, že tam přijdou s kamerou a všechno všechno natočí do 3D nebo do nějaké virtuální reality, tak si myslím, že nenahrazuje ten zážitek z té, zážitek z té výstavy, ale my se snažíme vytvořit jako své bytný pořady, nějaký podcasty natočit, nebo práce vlastně v tom online spočívá v něčem jiným, než zpřístupnit právě ty výstavy, výstavy formou nějakých virtuálních prohlídek. To znamená, pracujeme s jednotlivými těmi uměleckými díly formou třeba sbírek online, ale myslím si, že to je něco jiného, než tak, jak si to představují třeba ta jiná muzea, který, který se snaží vlastně zpřístupnit tady ty samotné výstavy tím, že to projedou nějakou 3D nějakou kamerou a, a mají pocit, že ten divák dostal jako plnohodnotný zážitek. A nevolají potom diváci? Ani ne. Ani ne. Myslím, že, myslím si, že jsme se dobře trefili že právě vytváříme ty, máme třeba otevřený kurz Dějin umění, který je v onlineu a ten se setkává s velkým úspěchem, dokonce je, je placený tady ten kurz a je to jako velmi nás těší právě ten zájem o umění jako takový, kde se pracuje právě s těmi našimi uměleckými díly, ve kterým naši lektoři vysvětlují, jak funguje umění, a to se setkává s velkým ohlasem nebo nějaký workshopy pro děti, které spočívají třeba na nějaký podpoře kreativity nebo nahrazují i nějaký výtvarné výchovy. Tak tady tyhle pořady se setkávají s velkým ohlasem a v tom hodláme pokračovat. Ale nechceme nesuplovat tu návštěvu toho, že umělecké dílo ukážeme v tom prostředí galerijním za pomoci Tady té nějakého toho webového prohlížeče. Pracujete teď na dalších částech toho online programu, anebo už upínáte svoje síly a vize k tomu, že konečně otevřete. No, tak teďka je to tak, že už se těšíme, že budeme otevírat. Že přece jenom je jako nastalo to jaro, a teď je teda hrozná zima ale myslím si, že všichni jsou tak natěšení, že přijdou do té instituce, takže více připravujeme teďka na to otevření a, a samozřejmě my tu veškerou energii teda upínáme jako směrem k tomu září, protože to je opravdu takový jako významný highlight v té naší činnosti jako mnoha leté činnosti, že to není otázka toho, že bychom na tom pracovali teďka posledního půl roku, ale pracujeme na tom několik let a to bychom chtěli odprezentovat v plné síle a ve vší velikosti. Ještě k tomu online programu, jak má otevřete, zůstane ten online program, anebo ho zrušíte? Já myslím, že ho udržíme, protože myslím, že ta zkušenost je, že řada věcí v tom online funguje a funguje i efektivněji, než než když se vlastně dochází k tomu fyzickému setkání. Takže uh, asi budeme to kombinovat, že třeba i ty kurzy dějin umění je generace lidí, kteří se ráda vlastně potká a právě to využijí jako takové jako, uh, místo, kde si pak povykládají, po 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 protože my se snažíme tam dělat, třeba v tom kurzu se snažíme dělat přestávky, aby si lidi měli čas povykládat, nachystáme jim tam občerstvení, takže to má určitě pro nějaký typ lidí, takový ten význam toho komunitního setkávání, ale část lidí je ostýchavá a myslím si, že tato teďka hodně využívá, že Mají takové ostychy do té instituce, že tomu nerozumí, že by se strapnili. A teďka jim to vlastně tady ta anonymita plně vyhovuje. Takže si myslím, že uchováváme oba dva ty formáty. Mm -hmm. Ale před dobou covidovou jste v online? Ne, tady tenhle pořád jsme neměli, ale měli jsme ty sbírky online, které nesmírně uh, ulehčují činnost badatelům, uh, protože my jsme a. Uh, odlehčují práci i našim pak odborním pracovníkům, protože jsme měli spoustu takových banálních dotazů, kolik máte obrazů, na kterých jsou vyobrazení pejsci, nebo zajímám se třeba o nějaký téma a je třeba z mody, jak se vyobrazovali, jestli máte nějaké obrazy, kde třeba je nějaká krajka nebo nějaký problém, který ten dotyčný sleduje. A tady tohle si všechno můžou ti badatelé a i amatérští badatelé právě vyhledat sami a je vidět, že je ta práce těžší a že třeba pak už dostáváme mnohem sofistikovanější konkrétní dotazy na to konkrétní umělecké dílo. Takže si myslím, že tady tahle hodnota těch sbírek online, tak ta zůstane zachovaná a naopak ten zájem o to ještě poroste. Mm -hmm. Jak se teď připravujete na otevření? A Toho umělecko-promyslovýho muzea? No, víceméně všech, těch, všech, vašich, všech těch vašich budov a, a potom můžeme klidně i to umělecko-průmyslové muzeum. Aha. Já se vlastně ptám na to, že teď vypadá, že by teda jsme mohli otevřít světlo na konci tunelu. Všichni vidíme, budou tam nějaké omezení, podmínky a tak podobně. O, jak se připravujete, jak to vnímáte? Tak pro nás už to není asi tím, že už jsme to zažili jednou v tom minulém roce a, a tak už to nebude takový. A, že už víme, do čeho půjdeme, takže už to bereme jako nějaký typ jako rutiny toho, toho otevírání a my a, otevřeme všechny ty naše stávající projekty, a, které už byly otevřeny v to září. Plus k tomu máme to rozšíření té expozice Brno předměstí Vídně o hlavu meduzi, která teďka byla hodně medializovaná díky tomu seriálu, které, podle kterého se a, ten seriál jmenoval, podle toho obrazu a budeme otevírat novou výstavu v Jurkovičově vile, která je zaměřená na tvorbu dvou mladých designérů Herman Soufal, kteří se zabývají fenoménem do it yourself, takže to je i takový covidový téma toho, co člověk může dělat doma, když jsou zavřeny obchody, Jakým způsobem, jakým způsobem může sám si vyrobit nějaký nábytek nebo nějaký, nějak, nějaký designový předmět podle návodu, kterým právě se staví tady tihle designéři? Mm -hmm. A co se týká těch vašich výstavních plánů, vy máte nějaké stále expozice, ano. plus máte nějaký výstavní plán, který teda teď aktuálně, než otevřete, pořád upravujete nebo posouváte ty termíny, nebo jak to funguje? A termíny jsme posunuli, že jsme posunuli fakticky všechny, všechny výstavy, které začaly v září, tak měly končit teďka na jaře a ty jarní, jsme, a ty jarní posouváme do podzimních. Takže i tady v rámci tohoto se nám hodí vlastně to posunutí toho termínu, a od umělec, otevření umělecko průmyslového muzea, který bylo plánovaný na červen a teďka bude v září. Takže všechno je to jakoby o jedno posunutý, protože samozřejmě my máme velký výpadek v tom financování. A, negenerujeme příjmy a tím, že negenerujeme příjmy, tak nemáme peníze na výstavy, protože z toho rozpočtu, který my máme tak to nám stačí jenom na zaplacení těch provozních nákladů spojených třeba s provozem těch budov a depozitářů a péči vozbírky, ale na výstavy jsme si museli vydělat, takže my pracujeme jako vždycky s těmi příjmy, kterým máme z těch výstav, případně z grantů a dotací, které teď jsou taky ve velmi omezeném režimu protože se většinou ty grantové a dotační tituly porušily právě z důvodu toho covidu. Mm -hmm. To znamená, že je tam nějaké omezení nebo nějaká hrozba, že vlastně něco, co jste plánovali, tak neuvidíme? Ne, není, protože, nebo takhle, minimálně v tomhle, minimálně v tomhle roce a v plánovaném výstavním programu na příští rok všechno se, všichni ti návštěvníci uvidí, byť se to vlastně posouvá o ten jeden půl rok, ale samozřejmě pokud, pokud se změní ta finanční situace a třeba nedojde vůbec k žádným kompenzacím tady, těmto, tady těchto ztrát, tak pak si myslím, že už třeba v tom dalším roce by to bylo patrné, že bychom museli nějakou část třeba utlumit. Ale současně my se snažíme i nějakým způsobem restrukturalizovat ten výstavní program, tak aby nás to co nejméně ohrozilo. Například jako prodloužujeme dobu trvání těch výstav tak, aby si vygenerovali větší příjmy. Takže věřím, že ten návštěvník to jako nepozná, nebo a pokud nevidí přímo do našich hlav, co jsme plánovali třeba, nebo o čem jsme uvažovali v roce 23 nebo 24, tak si myslím, že by se o to nemělo nějak závažně dotknout. Vy spolupracujete i s řadou zahraničních projektů. Jak ta spolupráce vlastně teď poslední rok probíhá, jestli vůbec probíhá? Tak je to, to je asi zásadně omezený a myslím si, že tam do budoucna, do budoucna nebude možný plně spolupracovat nebo v tom rozsahu, jak jsme byli zvyklí, tak spolupracovat se zahraničními institucemi. Například právě ta, ten obraz Hlava Meduzy, ta zažíval, ten obraz zažíval takový jako odzjištění toho, že zahraniční, tam došlo vlastně k takovému zajímavému fenoménu, že zahraniční kunzistorici uznali to, že ta Hlava Meduzy je obraz, který byl skutečně namalovaný Rubensem. A přestože vlastně ten druhý obraz, který je víceméně totožný, je v konzistory 6 muzeum, tak došlo ke zjištění, že ten náš obraz je starší, kvalitnější, že byl tím dřívějším dílem, který byl namalovaný před tím dílem v konzistory 6 muzeu. A na základě tady tohoto se dostal do takového korpusu o Rubensově díle. A byli jsme požádaní různými institucemi v zahraničí, aby, aby to umělecké dílo bylo vystaveno v zahraničních institucích. No a teďka díky COVIDu jsme ho museli předčasně vrátit tady z tohoto turné, a, a, a myslím si, že ty zápučky už budou komplikovanější. Protože to umělecké dílo musí doprovázet kurátor, jsou tam nějaké podmínky pro cestování. Mezitím zdražily i letenky, doprava se, dopra, do, letecká doprava se zkomplikovala, zproblematizovala i s ohledem třeba na uhlíkovou stopu. Takže si myslím, že řada tady těchto věcí, které dělala ta společnost jako automaticky před covidem, ta teďka přehodnotí. Hmm. Vy jste už zmiňoval uh, jen nějaké plány na letošek z hlediska toho koncepčního plánu. Uh, co dalšího plánujete? Uh, rovnou doplním Beer is here. Bylo loni. Ano. Uh, výčep u Moravské galerie. Máte v plánu letos opakovat? Já myslím, že to byla taková jako iniciativa zaměstnanců Moravské galerie vytvořit takový stébitný projekt, který navazuje na tu expozici Artis Here, která se právě zabývá současním umění, který velmi často vzniklo jako ve velmi blízkém prostředí s pitím piva, protože ti umělci se setkávali v A to, já myslím, že ten projekt jsme přijali za vlastní, takže bude záležet na té iniciativě těch zaměstnanců, ale rádi bychom v něm pokračovali, protože se osvědčil a bylo zajímavé, jak pozitivně na to reagovali právě třeba starší umělci, kteří, kterým tady to bylo velmi sympatické, přijít si na to pivo, povykládat a bavit se o umění. Mm -hmm. Tím největším highlightem letoška je teda září otevření umělecko-průmyslového muzea. Ano. Chcete něco ještě dalšího zmínit, na co byste mohl pozvat co máte v plánu? A, tak já si myslím, že tam bude zajímavá, že nejde jenom teda o to otevření toho umělecko průmyslového muzea ale, ale, a, ale jako takovýho, že tam vidíte jenom, že tam uvidíte výstavy, ale dochází tam i k takové jako proměně toho prostředí, že bychom tam měli nově otevřít kavárnu, kterou, která by měla být robotická, takže, takže jsou tam takový jako téma, jako zajímavá relaxóna, takový multimediální prostor. Potom na, na terase toho umělecko-průmyslového muzea, tak už v, tu, v v tuto dobu je tam vytvořený takový konceptuální mrak, který zastřešuje tu terasu umělecko průmyslového muzea od architekta Marka Štěpána. Takže tam bude spoustu takových dalších, dalších synergických prostor, které mají podpořit právě to, že čeští designéři jsou tady přítomní a my je právě integrujeme do té proměny toho umělecko průmyslového muzea. Takže to si myslím, že bude takový jako celostní zážitek. A pak bychom rádi se i prezentovali v Praze na design bloku, takže to bude jako taky pro nás asi důležitá akce, kde se chystáme zviditelnit v rámci České republiky. Uh -huh. Musím se vás zeptat, co Made in Brno, co Brněnská muzejní noc. Máte nějaké informace o tom, jak to vypadá? Ano, to je, uh, na Brněnskou muzejní noc uh, to asi je asi dobře, že se mě ptáte, protože my jsme to takový hlavní organizátoři té Brněnské muzejní noci. A, a neřeknu přesně termín, ale uskuteční se v srpnu, mám pocit, že tak jako první nebo druhý týden v srpnu a, a, a bude, bude nějakým způsobem bude, nebude to jako jedna konkrétní noc, ale bude to, bude to nějaký jako jeden týden, v rámci kterého by měly být otevřený, a, a by měla být otevřená Brněnská muzea, a nabídne nějaký večerní program, a to znamená, se uskuteční. Akorát ten formát by měl být trochu jiný, protože se předpokládá, že. Nebude moc být ještě úplně otevřena, že nebudou moc tam stát ty davy těch lidí, tak jak to bývalo zvykem. Ale určitě se uskuteční a ty podrobnosti budou na těch stránkách Brněnská muzejní noc. Mm -hmm. Rovnou jsem si to vybavila, jak se tam vždycky tlačili ty davy lidí Aha. hladových po kultuře, takže bude ale v trošku v jiném formátu. Ten formát vznikl i z nějakého kompromisu s ostatními řediteli těch brněnských institucí a myslím si, že se našel takový dobrý konsenzus, že se skutečně uskuteční, což je pro nás důležitý. A bude v srpnu. A asi to nebude jenom mít jednorázová akce jeden, jeden konkrétní mm -hmm, den, mm -hmm, ale bude to jasně, do celého týdne. Jasně je něco, na co se jako ředitel Moravské galerie letos nejvíc těšíte? Tak já, se těším, já se těším skutečně na to otevření, protože součástí toho by měla být i velká modní přehlídka. Takže to, na tu modní přehlídku se těším. No a pak se těším, že z té robotické kavárny se dám kafé, Tak to, na co se těším. Jestli se nám to povede, jestli třeba po nás ten robot nehodí ten kevýmek s tou kávou. Jak to bude fungovat? Bude tam jeden? Bude tam jeden a on je celkem rychlý a my ho učíme i baristické pohyby, aby byl takový jako fakt jako a, a, důvěryhodný, ale smyslem není o tom, jak, jako právě odličtit provoz kavárny, ale je to i nějaká samozřejmě Reakce taková jako s takovou nadsázkou na tu covidovou dobu, že vás bude obsluhovat robot, ale současně my jsme si dali za úkol ukázat, že design souvisí s průmyslem 4.0 a že je to nějaký téma v té společnosti, taková ta robotizace a toho, že robot vám bere práci nebo naopak vám dokáže ulehčit tu práci, tak je to takový téma spíš k přemýšlení nad tím, jaká je role toho robota ve společnosti. Takže takže my jsme se k tomu chtěli postavit nějakým způsobem, že tady tu robotiku tam zpřístupníme. Uh -huh. uh -huh. A co se týká toho robota konkrétního, kterého tam máte, už vám kafe udělal? Ne, my ho ještě, my ho ještě nemáme, my ho teďka poptáváme, tak uvidíme, jaký to bude robot. A Pak samozřejmě je to jako o tom programování a a toho, jakým způsobem, a co ho prostě ne, co ten programátor naučí. A, ten, a my chceme víc toho, že by měl skutečně, aby to neservíroval jako v plastových kelímcích, takže by to měly být, takže by to měly být ke, hrničky z porcelánky Dubí, který autorsky navrhoval designer Jiří Pelcel, který tam současně bude mít výstavu. Takže celý je to takový jako dokonale provázaný, a, a chceme, aby v tom umělecko-průmyslovém muzeu každá, každá věc, která tam bude, tak svým způsobem měla svoji vlastní popisku a vysvětlila to, jakým způsobem design funguje, k čemu je, kde převažuje ta funkce nad estetikou, kde se do toho zahrnují další aspekty, jako třeba udržitelnost nebo nějaký další aspekty tak to považujeme za důležitý s tímhle toho návštěvníka seznámit. Uh -huh. Uh -huh. Tak na to se budeme moc těšit. Já mám na závěr ještě jednu otázku. V rámci těch vašich stálých expozit těch budovách, která z těch expozic má největší návštěvnost? Respektive mířím tím tam, že pokud nás teď někdo poslouchá, kdo třeba nikdy nebyl v Moravské galerii, už taky třeba by si rád někam zašel, říká si, je to zajímavý, ale ještě jsem vlastně nikdy se s žádným uměním jako tak nesetkal, tak co byste doporučil? V expozici Brno předměstí Vídně, ta je teďka, ta je a, přes rok otevřená a po tu dobu, co byla otevřená, tak ta návštěvnost byla skutečně extrémně vysoká, že se dá říct, že to je nějaký typ a, blockbusteru, že to skutečně vystihlo i města Brna, kde se vlastně hodně odkazujeme na tu vídeňskou kulturu a to Brno bylo chápané v tom pozitivním slova smyslu jako určitý předměstí té Vídně, právě protože to mělo blíž do té Vídně a bylo s ním kulturně spojené. A ta výstava si myslím, že to správně vystihla, proto taky budí tak velký zájem a měla skutečně velmi vysokou návštěvnost, když byla otevřena A jakmile ji otevřeme, tak si myslím, že znovu se ta návštěvnost tam projeví. Těmu zíkou za rozhovor. Vlastně není Děkujeme, že posloucháte podcast Made in Brno.